Dneska bych vám chtěla nabídnout ochutnávku z té měsíční cesty jarní oživení těla a mysli. A chtěla bych vám nabídnout somatickou meditaci, a nebo se jí taky říká smyslová meditace. Často, když jsme v hlavě, když nás ty myšlenky zahlcujou, když toho máme hodně, máme před sebou plný seznam věcí, co máme stihnout, tak se odpojujeme od těla. A tohle odpojení nás hodně vyčerpává. A jak se vrátit do těla, existuje mnoho způsobů. Já bych vám chtěla teďka nabídnout tuhle asi 10minutovou somatickou meditaci s košizvonkem. Je to vedená meditace a doporučuji nechat si oči otevřené, protože se chceme propojit s tím prostorem a tím se propojíme i s tělem, tím se propojíme s tím přítomným okamžikem, protože jakmile bychom zavřeli oči, tak se dostáváme do těch myšlenek. Dostáváme se do různých příběhů, které nám tam běží, do třeba různých traumat, bolestí a podobně. Ale dnes vás chci podpořit a nabídnout vám možnost, jak zůstat tady a teď v tomhle těle. A je to taková ochutnávka z toho jarního oživení těla a mysli. A moc se těším na ten měsíc, co všechno se objeví, co všechno nás na té cestě potká a jak tohle bude fungovat. Opravdu moc se těším. Pojďme na to. Pohodlně se posaďte, ideálně si narovnejte záda, můžete se opřít. Co je důležité, aby ten set byl opravdu pohodlný. Já už si vezmu košizvonek a 3krát se zhluboka nadechni a vydechni. Rozhlédni se kolem sebe. Rozhlédni se, co vidíš, co zaujme tvoji pozornost, co tě přiláká, jaký to má tvar. U toho, co tě přilákalo, chvilku zůstaň, neodbíhej a prohlídni si to do detailu. Jaký to má povrch? Jakou to má barvu? Jakou to má texturu na sobě? Jaký tvar? Věnuj tomu plnou pozornost, tomu, co tě zaujalo. A můžeš se ještě rozhlídnout dál po místnosti, kde teď jsi. Jestli jsi venku nebo doma, podívej se. A ještě jednou zaměř svoji pozornost na něco konkrétního a prohlédni si to. Jak to vypadá? Jaké to má barvy, jaký to má tvar, povrch. A teď zaměř pozornost dovnitř, do svého těla. Jak se cítíš? Vnímáš někde napětí? Hůř se ti dýchá? Vnímáš někde bolest? Nebo nějaký tlak? Nijak to nehodnoť, jenom to pozoruj. Na tu chvíli si můžeš zavřít oči, jestli ti to pomůže líp vnímat, co je v těle.
teď si zase otevři oči a pojď znovu do prostoru, který je kolem tebe, který tě obklopuje. Co upoutá tvoji pozornost? Prohlédni si to očima. A teď se zaměř na zvuk. Co slyšíš? Jaký je nejhlasitější zvuk, který k tobě přichází zvenku? A jaký je nejtižší zvuk, který k tobě přichází? A teď zaměř svoji pozornost, kterým uchem si ty zvuky slyšel a slyšela. Levým nebo pravým? A vyzkoušej si, jaké to je poslouchat oběma zároveň. Je to pro tebe nový pocit? Nové zjištění, jaké to je poslouchat oběma ušima zároveň? Pojď teďka zase zaměřit pozornost dovnitř do těla. Podívej se, nacíť si, jak ti je v těle. Změnilo se něco? Povolil nějaký tlak? Prohloubilo se dýchání? Je nějaké místo, které volá tvoji pozornost? Tak jenom chvilku sleduj, co se děje. Nijak to nehodnoť. Není to potřeba. A pojď se podívat ještě jednou kolem sebe do prostoru. Ještě se podívej, co tě obklopuje. A zaměř se na jeden droboučký detail svýma očima a ten pozoruj. Ještě jednou zaměř svoji pozornost na to, co slyšíš a odkud to přichází. Co cítíš? Jaká vůně k tobě přichází? A teď tu pozornost, kterou jsme zaměřovali ven a dovnitř, zkusí propojit. Jseš tady, v tomhle těle, v tomhle prostoru, který tě obklopuje, který tě podporuje, vyživuje.
je tu vždycky pro tebe. Jak se cítíš? Nádech, výdech. A jsme tu? Jsme tady, tady a teď. A mně přijde, že když se takhle zastavíme na 10 minut v prostoru a i v sobě, tak se tělo uleví. Nebudu teď říkat ty proměny chemických procesů v těle. Vyzkoušej si to sama nebo sám. Jak ti bude? Měj moc hezký den. Ahoj.